vlastně blízko Prahy se nachází směrem na západ velké město, kde lidi se rádi hodně baví a kde je úžasný prostor vlastně tady na Lochotíně, kde se dá dobře hrát, všichni vidějí, všichni slyšejí a máme tady výborný koncerty. V případě, že se prolomí prkno, tak oni sem vletěj, změřej si to, tamhle budou mít dílničku, udělaj prkno a vletěj sem zpátky, připůjčou to. Jako se zvětší show, vole, rozumíš, jo? Takže abyste se toho nebáli, že tady budou chlapi makat během koncertu, jo? A je to lepší než zlomená noha, jako jo. Tady to je kytara Fender Stratocaster model Robert Craig, která se vyznačuje tím, že tady zezadu nemá pružiny. Je to moc pěkný Fender Stratocaster. Tohle to je Gibson Les Paul Custom z roku 75. Já ho koupil. Tohle to je kytara, který říkáme Yia, protože má tady zatím nedodělaný znaky Yin Yang. Je to vlastně kopie Gibson Les Paula Custom, kterou vyrobil kamarád Honza Vlasák, který má krásný tlustý zvuk. Tady to je kytara od Honzy Vlasáka a jeho značka Vivian. Je to vlastně kopie amerického Gibsona Les Paul Ultima. Říkáme ji šperkovnice. Tohle je moje láska. To je Gibson Les Paul Custom Black Beauty Custom Shop. Kopie z roku 58. Tohle to je Zakk Wylde model. Je ta kytara velmi heavy a velmi metalová. Dokonce je tady návod, jak se má správně držet. Tohle je Gretsch Silverjet. Jsou tady na ní snímače Filtertron, který mají specifický zvuk a je zvukově hodně podobná kytaristovi Malcolmu Youngovi z AC/DC. Tady to je kytara Pták ohnivák, neboli Gibson Firebird, užívaná na mnoha koncertech skupiny Manastovy věci. Tohle to je White Falcon, neboli bílý jestřáb. To je bílá kráska, stačí se na ní dívat, netřeba o ní mluvit. Tohle je Gibson EDS 1275 a vyznačuje se tím, že mi tady kytarista Jimmy Page z britské rockové skupiny Led Zeppelin napsal: Roberte, rockuj. Ahoj Jimmy Page. Tak to mi udělalo velikou radost. A to je vše, milé děti. Jsem dala ránu, tak tam je mřížka. A já jsem dal moc velkou ránu dneska. Tak park je to. Můžeme jít na to. Tak tam vše. Jsem skoro. A jsi. Odešel bych do nějaký jedině stvoření křehký, teď Praha zpívá. Jo, takže ještě jednou od začátku. Panic. Raz, dva, tři. Jsem skoro! Ale to není to.
co jsem s těma dělal. A já jim řekl, úplně všechno. Opak mi řekne, to už seš teda hodně. We'll be right back.
Thank you.
první hrajou vždycky Reddy Kirken a druhý hrajou vždycky Support Lesbians. Snad jedinou výjimku jsme měli na Slovensku, jo? Že tam byla jiná kapela jako speciální host, to byla kapela La Pajaco. La Pajaco. Jo, fakt je, že tady ze Slovenska Bratislava nejvíc zimu vždycky asi nezimu. Škoda, že bylo takový vedro. Na Slovensku to bylo tradičně báječný, protože my za toho sice nemůžeme, ale od nějakých 5, 6, 7 let zpátky, tak se tam k nám začali chovat, tak jakoby nějak, že jsme zahraniční skupina a že se tam k nám chovají moc hezky. Košice, Banská Bystrica, Bratislava, úplně báječný koncerty. Z toho naší mobilní kuchyni, kterou sebou vozíme, zvaříme zhruba 180 jídel denně, třikrát teplé snídaně, obědy, večeře, jsou tam technici, produkce, všechny tři kapely. Dneska k obědu byla svíčková. K večeři chystáme směs masa. No a hned v Pardubicích se k nám přidala nějaká kočka, povolává, někde tady bude. Tady, zrovna usnula. Tak to jsi ty, ta dobrá kočka, co nemasá, jo? Kolik koncertů už máte za sebou na týhletý šňůře a kolik jich máte před sebou? Máte ještě vůbec povědomost o tom? Dneska je to 12. koncert, protože minule to byl 11. Můžeme začínat, jdeme na to. Tak jdeme na to. Rozpustilo třásy, vlté víny prší z nebe, já čarovník už dopsal básně, už nemusím, mám tebe, srdce otevírá. Chci tu taky já.
Černí andělé. Čičerina je zpěvačka kapely Čičerina, která oni pocházejí ze Sverdlovska, ale vlastně hned asi po roce se přestěhovali do Moskvy a vlastně je to nejznámější v Rusku představitel té rockové scény. My jsme se s Julí seznámili vlastně někdy úplně na jaře, kdy jsme byli na Slovensku a vlastně tam jsme si vyměnili CDčka a vlastně tak začala naše spolupráce. Давид приехал к нам в гости в Москву. Записали две песни и выступили на концерте вот в клубе B2 в Москве. Nám se líbila vlastně Čičerina z toho důvodu, že to je prostě taková přirozená písničková kapela. Julie Čičerina.
Díky.